aby aplauz. Sláva! Hurá! Nevím, jestli vůbec máme zařazovat cvičení. Na koncertech, kde se neplatí, jsou většinou lidi takový zhejčkaný a pohodlný. Jo. Navíc vidím ty... Na druhou stranu, když se pije burčák, tak to není vůbec od věci, si protáhnou tělo. Jste všichni skřelí z té zimy a proto si lehce zacvičíme. Kdo bude se mnou cvičit, tak zvedne ruku. Oho, dobře, 6%, ty vole, to je úspěch. A balkony? Balkony? Kostel je zavřenej, takže... Věřící taky můžou cvičit. Ne, jako my jsme osvětová kapela, nutíme své publikum cvičit, protože vidíme vaše ochablá těla, jakož i naše. A proto vás žádám, abyste cvičili všichni, abych tady necvičil sám jako blbec. To mi přece neuděláte! No, zkusím to s váma. Rytmicky hraje rytmická skupina Vladimíra Motýla Savce. Tak jdeme na to! Přeslepte se do tílek a do trenýrek. Křiky jsou velmi jednoduché. Základní postoj, stoj, mírně rozkočí. Cvičíme všichni. Kdo necvičí Viktory, jako by neměl rád mír. O, to už je podstatně lepší. Druhý cvik se jmenuje Paroháč. Pozor, důležitý je výraz obliče. Slyšíme značením a se zápal. Výborně, připomíná mi to stěrače. Poslední cvik není ani tak cvik, jako pozdrav. Nejpřátelštější pozdrav na světě. Pozdrav roku panku!
jazzové solo. Děkuji za konfidenci. Těm, co ne, těm neděkuji. Doufám, že mají všichni průkaz ZTP, aby se mi potom po koncertě omluvili.